Ahoj, dneska je 13. července 2019 a jsem na náměstí v Miroticích a budou tady projíždět opět veteráni, veteránská rally povodím Vltavy, myslím, že se tak jmenuje, kdy auta jezdí z Kovářova na Orlík, Čimelice, Varvažov. Podíváme tady na ty krásné auta, hlavně škodovky, Trabant, Moskvič a Lada. No, to je pěkná škodovička. Krásná barva. Stopětka, stovka. Závodní Trabant. Hop. Pojď za ruku, pojď za ruku. Splněj, yeah. A Java. Java ze sidecaru i s vozíčkem. Jen tam pan vstoupí kousek. Yeah. Půjdeme kousek dál. Jo. Yeah. Krasavice. Brum, brum, brum. Jeď. Tak, podívej. Veřejná bezpečnost. To je v krásném stavu. Maják, podívej, to má maják. Maják. Maják má. Jo, hele, tam je uniforma. Tam je uniforma pěkná. Ahoj, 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 ahoj. Podívej. Podívej. Hele, pan má tady plácačku, aby mohl zastavovat zlobivý řidiče. Jak dělá to auto? Jak dělá tohle auto? No? Ui. Má maják? Jo. Tak. Pojďme se podívat na to žlutý. Pojďme se podívat na tu žlutou škodovku. Podíváme se na tu žlutou škodovku. Jo, podívej. No. Ta je pěkně upravená. Podívej. Sedačky a tam je krásný model. Tam je krásný model. Podívej. Hele, tady je. Tady je s motorem. Sedadla jsou krásný. Hezky upravený.
tady. To je jako nový, jako kdyby to bylo z továrny, viď? Tak, ještě se podíváme tady na to žlutý zezadu. Díváme se takhle zezadu. Ukáž. Pořádnej vejfůk. Zajímavý to zadní čelo, upravený. Světla zapuštěný. A sání vzduchu, pěkný, pěkný. No, good. Tady se ti líbí. Je. A tady nádherně. Podívej. Sedačky z igelitů, jako nový. Jako nový. Jo, jo, jo. Tak, počkej. Krásný autáky. I. Tady Moskvič, veřejná bezpečnost, taky s uniformou. S majákem. Krásný závodní polep. Dobový rally. Jdeme dovnitř. Je model. Parádní volant závodní. Momo. Tak jo, pěkný auta, krásný, v pěkném stavu. Rozmanitá skvadra. Budu pokračovat dál se. Když to je všechno dneska, odeberte moje videa, si příště ahoj. A je tady i další motosraz. Podívejte na ty krásné stroje divoký. No, to jsou mašiny, to koukáš, viď, co se děje všechno tady v Miroticích, podívej.